To vás tak jednou napadne, že točíte vlogy a máte hromadu věcí, říkáte si, mám čas na toto, aby to mohlo dělat dlouho. No. Takže najednou dlouho začíná být víc dlouho, než byste chtěli. A je potřeba dělat nějaký kratší vlogy, aspoň na chvíli, než vyplním to místo, než začnou vycházet ty větší vlogy, které nevím, jestli vyjdou, protože se to zatím vypadá, že plno věcí z toho, co jsem dělal, je nesmysl, který prostě nedává smysl pak už ani mě. A druhá ta kategorie, to jsou věci, které trvají hrozně dlouho. Takže dneska si zkusíme udělat co? Dneska, jak už jste tady asi viděli podle nadpisu nebo dole, je to úplně jedno. Tak dneska si zkusíme udělat 3D tisknutý kartáč. A použijeme na to jenom co? Dvě věci. 3D tiskárnu a filament. Jdem na to. Jasný, někdo si může říkat, proč by si stisknul kartáč? No, mám jeden hlavní důvod, protože můžu. Jak jsem se tady bavil, 3D tisk je pro mě věc, kterou se snažím využívat tak, aby přinášela co největší užitek tomu člověku, který má. Tím pádem pro mě vždycky budou nejcennější takové ty věci, které se dají použít. Netisknu si takové ty hezké věci a tak dál, netisknu si nějaké věci z her, ozdoby a tohle, to vlastně nemám vůbec nic. Víceméně všechno, co tisknu, tak má nějaký účel, který jako něco dělá nebo tak dál. A myslím si, že tohleto je přesně ta věc, prostě chcete kartáč. Jaký kartáč? Klasický kartáč z umělý hmoty, s umělýma štětinama, na co budu používat, chci si to udělat jako kartáč na čištění vlastně chytů při boulderingu a tak dále, si to vlastně potřebujete očistit od toho magnézia, který tam máte s těch rukou. A fakt jsem zvědavý, jak tady to jako dopadne, bude to podle mě docela dobrý test vlastně té mojí předělané Anety, kterou jsme tady sledovali asi rok a půl. Tak a teďko si vytiskneme testovací kartáček, takový malinkatej, je velký asi 2x1 cm a jde o to, že si vyzkoušíte, jestli vám ta tiskárna vůbec tiskne ty kartáče tak, jak potřebujete. Protože pokud by ta tiskárna třeba nestačila chladit nebo tyhle ty věci, jak ten kartáč se nemusí podařit. A bylo by jako škoda tisknout, že třeba 6 hodin něco, co je úplně zbytečný, takže vyzkoušíme tohle. Tak a máme tady první test. První test bude tenhle ten malinký kartáček testovací, se podíváte. Tak to nějak to vypadá. Vypadá to podle mě naprosto skvěle. Tak a jdeme to zkusit rozstříhat. Kdybyste se divili, proč tak dneska divně žourám pořád. Tak mi nafoukalo hrozně do čoček a mám podrážděné oči. Ale stříhat se to docela dá. Wow. Takže jako takhle to dopadlo, kamarádi. No tohle funguje jako normální kartáč. Ok, a tady vypnu tady to světlo konečně. Yes, klid pro oči. Jak jsem chtěl, abyste to viděli pořádně, ty štětinky a tak dále, tak jsem si tady pustil tu zářivku proti sobě. Seděl jsem u toho, dejme tomu 20 čísel úplně. Posledněnej, nic. A jako poslední se podíváme na to, jestli se dá opravdu ten štěteček použít na to, na co má fungovat. Tady vidíte vlastně 3D chyt, který jsme zkoušeli na boulderové stěně. A video nejspíš ještě nevyšlo, takže si počkejte pár dní a vyjde vám i tady to. A tady to je ten štěteček. Hele, vypadá skvěle, ty štětinky jsou fakt drsný, vůbec to nepadá a můžeme zkusit, jak to z toho půjde dolů. Hele, jde to úplně krásně. Wow, byste viděli, se z toho práší. Já jsem dal teda tisknout velký kartáč, ten je nahoře v tiskárně. Já si půjdu teďko zdřímnout a až se probudíme, budeme pokračovat. Máme tady další den. Já jsem ztratil hlas. A máme tady vytisklý náš hřeben. Nebo kartáč, se podíváte. Vypadá prostě takhle, jsou dva spojený. A dneska jdeme totiž na boulder s Martem, tady to jde zkusit poprvý, z čehož bude taky pravděpodobně vlog. Já tam budu zkoušet i tenhle ten kartáček. Vlastně vy, když to vytisknete, tak jediný, co máte, tak je takovýhle kartáč, nebo dva kartáče. Vlastně tady, takhle,
tak máte ty štětinky, které je potřeba buď to přestříhat, anebo přeříznout. Musíme to přeříznout, jestli to půjde. Autor toho modelu to říká, že by to mělo jít, tak... No, úplně to nejde. Jak se vidíte, tak mělo by to jít, ale úplně to nejde, takže to mám klasicky kleštičkama. Aspoň nepocucháme tolik ty. Mějte mi pár vteřin, možná minutu, no tohle je fakt hodně. Nemám nějaký nůžky velký? No nemám prostě, velký nůžky nemám. Ach jo. Je to kleštěma. Ale to vypadá, že by mohlo fungovat krásně. Tak tohle. Je, kamarádi, asi ten největší úlet, který jsem kdy tisknul. Hřeben. Kartáč, ale ono by to šlo má i na fousy. Jak tohle je ten úlet, protože jsem se neúčastnil po ránu zatím. V každém případě, když se podíváte. Takhle vypadá ten hřeben. Naprosto skvělý kartáč. Takže já si myslím, že 3D tiskárna jako dostává další bodík a já si jdu konečně učesat fousy normálně a pak se vydám na ten boulder. Že jsem ti říkal o tom kartáči, ne? Čuju schválně, vole. Cože, ty vole. Jako, to je top, ty vole. Ale hovno, ty vole. No mu to dojde, ne? Už točím dneska, už třetí vlog, jako tři části, co jsem točil, jenom vyzkoušet tenhle ten prďáckej ten štěpek. Yes, tyvo. No to funguje, tyvo, to je skvěle. A čiu, a je jak novej. Máš taky. To jsem s ním dělal ráno.